what fantastic enthusiasm we have for Formula One here in the United States of America. And it's an enthusiasm born from generations of memorable Grand Prix racing. Bruce McLaren took his maiden victory at Sebring way back in 1959, and John Watson's 1983 victory at Long Beach, well, that still holds the record for the lowest ever starting position for a race winner. We have 10 turns to the left and 10 to the right here at the fantastic Circuit of the Americas. Overtaking opportunities into turn 1 and 12 at this anti-clockwise 3.6 mile track. And we should see average lap speeds of around 126 miles per hour. With me today, of course, is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Max Verstappen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Hamilton, Max Verstappen, and Alonso, Perez, Leclerc, Magnussen, and Valtteri Bottas, Sainz, Van Dorn, Esteban Ocon, and a Williams. Gasly, they've taken a grid penalty. Ericsson, Lance Stroll, and Nico Hülkenberg. Hartley and Roman Grosjean starts from the back of the grid. Zdravím vás, jsem Ektisiš Saldina, dneska vás vítám u 18. závodu druhé sezóny mé kariéry na F1 2018 za Williams. Já jsem jim nepovedla kvalifikaci, zdravil jsem až 18. nejvyšší čas, ale po penalizaci 46 jsem se posunul na 14. místo. Už nemůžu nijak ještě asi můžu adjustment. Tak, Japonsko se mi nepovedal získat svůj osobní cíl, 13. místo. Opět špatný stát jako obvykle. Jeden z hasů je to mimo trať. A virtuální safety car po kolizi Kevina Magnussena, já se tady krásně posunu. A venkem před Sergio Pérez. A safety car pomalu si úlomku, které tak po interzu v první zatážce, kde jsem poslal Valtteri Bottase směrem Roménu Grosjeanovi. No, Charles je zase na místě, stále můj doba, Fernando Alonso, 6. místo! Bottas zůstal 10. A vyhrávání se připadá končí. Já to nejtěžší kolo. Ale
Jestli to bude trošku nezdál, to bude dobře. Ale tu jeden z pozitáčku jsem nezvládl nějak dobře a Pérez půjde přede mě. Už je vedle mě, co to bylo, že takový má tady Bottas. Vlastně se pořád před něj, Pérez byl trak. Ztratil jsem opět na Charlesa Leclerca. Jinak si zrovna 92 čas mého osobního nejtěžší kola, Bottas půjde přede mě. Jak to tak mě nebyl ty sakra? Já si za ně prde. To prosím potom stopu Fando. Takže budeme mít Valtteri Bottas. Přijíždí to zapnout systém DRS. A víc jsem tu jeden svozováčku opět nebylo dobře. Bottas půjde přede mě. Byl jsem do defenzivní stopy. A Bottas už je zase přede mnou. A ještě padnu za Stoffela van Dorna. A van Dorn se propadl opět po řadím dolů. Mezitím Bottas mi ujíždí. Lépe před Alonzem. A čupil jsem pit window, na druhý stěch přežiju super softy. Já se tady opět vracím před Carlose Sainze, pak na Stoffel Vanon, Esteban na kolem Pierre Gasly a tak dále. Tak v můj by měl pořád zavírat, Sergio Pérez. A Sainz už je zase přede mnou. Herkot! Já tu teď mě limity, dejte mi pokoj už. Sainz půjde přede mě. Navíc se čekám, aby byl zatím je přede mnou. Musím použít aspoň slipstreamu. A už seženou taky Stoffel Vandoorn a Esteban Ocon. Tak jsem se vláčil, lítaj tam polsky. Úlomky. Využiju to už Esteban Ocon, který se posunul na 10. místo.
testovanou korvničkem. Stále jsem při ní. Myslím, že jsme se srazili. Elgot! Vole! Jdi v pokoj s těma lintama. Takže by měl být Daniel Ricciardo ten zlatý start. A jestli mám na to on? Pozor. Naplním motocyklový závod nebo takže by se tady pojedou v příští sezóně i závody Indyka Series a Esteban Ocon jde na 10. místo, to na 9. místo ještě. Tak pozor, jestli vám do toho půjde, ještě ne. Teďka budu tlačený, protože v tom kole jedeme do boxu. Ale to úplně zvlášť, jsem totálně zmluvil. No, corner tak jedno. Já už mám tipnul, taky se tu už na sračku. Když to na plný pole tak nevypadá. Teď mám nový. Nemá nový DLS, no. Ale na to jsou toho má Carlos Sainz. Jasně. A skutečně jedu v tomhle pole do boxu. Vidí taky Sergio Pérez. Tak.
Okay, the car's a staff car. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Super safety. Didn't focus on my corner cutting gamma. That playing from books, eh? Lance is in for his stop. That customer serve with bags? Už víš, že jsi monopon. Jsem na devátém místě, vrátil se před Esebana Okona. Čo však 20 jezdů. No, my jsme v té škole 1.37.964. Ach jo, zase ten corner cutting. Poško, myslíš, že prostě nepoško, jestli získá výhodu nebo ne?
Astroma technické problémy. Zadeklo ze 14. Tím osmým cílem je 16. místo, to je asi týmový cíl. Ale no tak, už on nebude testovat, ta tvojeho limita má. Dobře. Okazujeme kasny. Nebo na pět kol. Já tady dokončuji 10. kolo a to už zbývají 4 kola. A Esteban Ocon není pořád přede mnou. Zatím ne. Také jsme na tom byli mít schopné za nich šídlo. Teď málem. Z toho byla bouračka, chcete užít Nico Hulkenberg a pět asi. Tak ten na lídra závodu, měl by jim pořád být Daniel Ricciardo. Tak už tak nějak vytla. Opravdu mám pořád za zadkem. Tři kola. Už bych si asi mohl zvládnout, byla to myslí až do cíle.
have some more problem. You know, not much of a bit of that, Esteban Ocon. Okay, clear. I'm not squishing yet. Esteban Ocon. Se stava coming off the machine. Takže on nás úplně méně. Ale Nico Hülkenberg je také nejvíce agresivní. Tam to teď potřebuje velkou bačku, kterou způsobem v Belgii. A důl do defenzívy radši. Hülkenberg nás koupil za něčí vlastnému DRS. A za ní pořád pěnkasy, já jsem chtěl pés, ale taky tam je jeden z jistů hlas. Romana Grosjeana. Tak najíždeme poslední okolo. Ale bohužel má jedno kolo a to vyjde. A Nicole Kimberg je tady chce na startové novince. To myslím, že si už nechá spravili, rozbité Force India Esteban Ocona. Zvíte Hülkenbergem. Urvané kolo. Confirm you're okay, please. Ukáme se probali na se místo. Pěnka si na vodu. Daniel Ricciardo vítězí, velké se něho jezá před Ferrari, není nic u Ferrari, pak tam Max Verstappen, druhý je z Ferrari, druhý se bude na pátém místě nakonec, a ještě se bude šesté místo, protože Alonso Bota za Leclerkem. Jdeš tady, jezdím naprosto v blbě. Tak poslední zatáčka a udrží si deváté místo a dva body. To jsou pro mě. A tady vítězný ze Zenbu Daniel Ricciardo. Max se zlobem doplnění svého týmového kolegu nastupních vítězů. Charles Leclerc nakonec 8. místo pro něj. A jestli Ferrari nám domusí Sebastian Vettel. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One. And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. Thanks, guys. This is Chica. Čtvrtý Kimi Räikkönen, pátý Lewis Hamilton, šestý Fernando Alonso, sedmý Valtteri Bottas, osmý
Charles Leclerc to debate Mr. Bob Billy Nicholas, Pierre Gasly. Anthony Davidson, who would you go for? I think I'm going to give it to Daniel Ricciardo. He's come through the field so well today, you know. Well deserved. On to the constructors then. Red Bull extended their lead over the champions. It's Ronnie Bolton, the RP, and it's my Daniel Ricciardo. No, it's a social game. Oh, this is cool to see, eh? Even after that, guys, Nico Hülkenberg. Francis Sergio Perez, Kanti, Romain Grosjean, 14, Brendan Hartley, 15, Carlos Sainz, 16, Kevin Magnussen, 17, Marcus Ericsson, 18, Stoffel van Dorn, 19, Lance Stroll, ten měl skutečně technické problémy a jediný, který nedojel, je Esteban Ocon. Tak to vypadá, Pauli, jestli Raikkonen je před Perezem, Alonso před Magnussenem a dále bez změny. A Sauber se zase vrací před Toroso. Tyhle dva týmy si to spolu rozdávají. O deváté místo v páru konstruktérů. You really cut your way through the field today. What was your strategy? My strategy? Tady to bylo asi počešování v R&D oddělení. Je tady aeronika, pohodná jednotka, já mám původně v plánu počešet šasí. Nimbleness, uvidíme, co to udělá. Časí jde pátě, tak jsem to trefil. You're surpassing all expectations. Can anything or anyone stop you? Už je něco nebo někdo zastavit? Je to... S týmy za mnou. Můžu by zvýšení showmanship. Appreciate your time. Zatím. Já fakt mám showmanship, ale já jsem sportsmanship, ale tým po mně chce showmanship. Tak. Tak a on se mi dotáhl v té rivaliče. No a to To bude mezi náma těsné. Lance Stroll jsem už porazil 6x. A splní taky týmový cíl. 12,77 bodů. Zvýšení reputace u všech týmů. Skoro u všech. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. You hit your last team goal. Well done. That should get the team a nice boost to their development. And it won't hurt when it comes to your next interview either. Přenastavit. Komponenty se v Mexiku a strany těže pořád jezdí. If it were me, this is probably what I'd invest in. Tak, energy store, kontrolní elektronika, až máme všechno. No a jak jsme myslím počešili oddělení šasí. Tady máme neskutečný kus upgradeu a vypadá to, že už to bude skoro udělané, takže adaptace součástek je dokončená. Mláka šasí velice dobrá, navíc tež ta část, kde se potřebujeme vylepšovat. Vlastně se nedívám na progress history. Skutečně. Je vidět, že jsme zastavili
uvozovka, zastavný vývoj a adaptujeme současně, že teď už zase doplazuje ohledně vývoje. Že některé týmy si neadaptovali zúčastky a přišli o všechny ten upgrade. Tak. Tak overview a před námi velká cena. Pozor, ještě jste zapomněli na to, že jsem odjel 6 povinných závodů na daný převodovce a já si chci novou převodovku, s tou starou převodovkou ještě pojedu, třetí trénink v Mexiku a na kolemka se závod už nasadím úplně novou. Tak s převodovkama se to zvládli bez penalizace. Tak, a ke zprávě 8 tajemných programů, dělačí víkendů, žádný problém. Mačkoliv měl být celý závod slunečný. A já se s vámi prosím to rozloučit. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.